Děkuji za slovo, dámy a pánové. Také já potvrzuji, že to jednání, byť vyšlo na nejteplejší den v roce, jak jsme konstatovali s panem premiérem na začátku, tak bylo velmi korektní a skutečně velmi odborné. Já musím říct, že byla místa, kde jiskřilo. Mám na mysli jiskření názorové a jistě nikoho nepřekvapí, že začnu dopravou. Ono možná, když pan premiér zmínil o něch 7 témat, vypadá to jako takový suchý výčet, možná někdy až nezajímavé agendy, ale opak je pravdou. Protože jsme ve skutečnosti hovořili o klíčových veřejných službách, které jsou poskytovány v území, a i když máme samozřejmě každý jiné stranické tričko, tak vycházíme ze základní premisy, že Českou republiku spravujeme společně. Vláda pana premiéra na centrální úrovni a regionální reprezentace v čele s hejtmany na regionální úrovni. Nicméně, jsem také rád, že po několika dnech se ve vládních lavicích objevili i ministři za TOP 09, takže vlastně jednali jsme s kompletní vládní sestavou a určitě by také bylo na škodu. No a to se vám, pane hejtmane, nepodařilo, protože vy jste Davida Ratha nepřivedli. Pane premiére, David Rath tu sice nebyl a zástupce Středočeského kraje ano, ale až příště budete chtít, aby TOPka přišla do práce, tak my vám to jako hejtmani zařídíme. Tak a teď už k těm odborným tématům. Dámy a pánové, samozřejmě nejvíce jiskřilo v oblasti dopravy, pan premiér už to naznačil, v oblasti memoranda o dlouhodobém financování regionální železniční dopravy. Já korektně konstatuji, že naše právní pozice se zcela diametrálně rozcházejí. Zatímco asociace krajů si stojí za tím, že memorandum, které bylo schváleno a uzavřeno Fischerovou vládou, je platným právním dokumentem a na jeho základě by vláda měla poskytnout ve státním rozpočtu finanční prostředky na zajištění regionální železniční dopravy. Minister financí, který prezentoval vládní pozici, pokud to takto mohu říci, tak má zcela jiný právní názor. Korektně jsme sdělili, že chceme postupovat soudní cestou. Já jsem po skončení jednání dnes předal panu premiérovi, ministru financí a ministru dopravy právní dokument, výzvu k plnění memoranda. Pokud vláda jaksi nebude konat v souladu s memorandem, jsme připraveni v příštích dnech se obrátit na soud. Nechceme věc dramatizovat, nicméně si myslíme, že smlouvy by se měly dodržovat. Nejde teď jenom o právní stanoviska. O to, co jde fakticky, je zajištění regionální železniční dopravy v území. A občané České republiky se v žádném případě nemohou stát rukojmí nějakého právního sporu. Sporu dvou právních názorů. Jde prostě o to, aby regionální železnice byla funkční, aby byla zajištěna mobilita pro lidi, kteří dojíždějí do práce, pro lidi, kteří dojíždějí na úřady, do škol, do nemocnic a podobně. Takže v příštích týdnech dál poběží takové nudné úkony, jako bude sestavování grafikonu jízdních řádů, jak pro rychlíky, tak pro regionální vlaky. Nicméně samozřejmě visí tu velká pochybnost v podobě výsledných čísel a tam může ve finále znamenat i zúžení objednávky regionální železnice u Českých drah. Ohroženy mohou být i dotace, které byly poskytnuty Českým drahám z Fondu Evropské unie na modernizaci vozového parku. My jako hejtmani jsme přesvědčeni, že těchto 2,6 miliardy korun nemůže stát vládě České republiky za to, aby se tady odehrával takovýto souboj, kde ve finále nevyhrajeme nikdo a prohrají občané České republiky v podobě snížení té dopravní obslužnosti. Hovořili jsme o financování dopravní infrastruktury. Musím jasně říci, a konstatovali jsme to i na separátním jednání s ministrem dopravy, že při respektu k rozpočtovým problémům České republiky podporujeme, aby pokračovala výstavba klíčové silniční železniční infrastruktury. My jsme přesvědčeni, že prostě regiony potřebují kvalitní dopravní infrastrukturu. Je to jeden z prvků, na který se dívají domácí zahraniční investoři a kvalitní dopravní infrastruktura na řadě míst České republiky bohužel zatím chybí. Přikláníme se k tomu, aby vláda maximálně, tak jak to vůbec bude možné v té napjaté rozpočtové situaci, posílila rozpočet Státního fondu dopravní infrastruktury a aby mohly být zahájeny nebo aby se pokračovalo v důležitých dopravních stavbách. Hovořili jsme, dámy a pánové, o mýtném a také o dynamických vážicích systémech na silnicích, protože pokud nebude zavedeno mýtné na silnicích nižších tříd a bude pouze na dálnicích a takzvaných silnicích prvních tříd, které spravuje stát, vyžene to kamiony na silnice nižších tříd. Ty silnice na to nejsou konstruovány, ty silnice jsou v katastrofálním stavu, zatíží to životní prostředí a samozřejmě to velmi významně sníží komfort pro občany v těch místech, kudy prochází silnice nižších tříd. Takže chceme kombinaci mýtného, dynamických vážících systémů
a dalších možností docílit toho, že budeme regulovat tu těžkou nákladní dopravu a chceme, aby kraje, ať už bude v jejich čele do budoucna kdokoliv, měli stálý zdroj účelově vázaných finančních prostředků, které budou investovány do obnovy a rozvoje krajské silniční sítě. Velmi stručně sociální služby, dámy a pánové, my se obáváme o budoucnost tzv. Terénních sociálních služeb. V příštím roce končí financování části projektu prevence z Evropského sociálního fondu a my chceme, aby tento výpadek byl nahrazen, a to nikoli pouze na vrub rozpočtu krajů. Dohodli jsme se s panem ministrem Drábkem na další komunikaci v této věci. Vláda hledá možnosti, jak přemístit část finančních prostředků v rámci evropských fondů a zachovat možnost těchto individuálních projektů v oblasti sociální péče. Školství. S panem ministrem Dobešem jsme diskutovali na téma zvýšené náklady státních maturit. Vznikne smíšená pracovní skupina, která skutečně reálně do posledního haléře vyhodnotí tyto požadavky, které vznesou jednotlivé kraje. Pan ministr Dobeš na jednání přislíbil, že to bude řešit. Kraje chtějí být od začátku při tvorbě nového systému financování středního školství. Je to důležitá věc, bude to systémová změna a my si neumíme představit, že by byla koncepčně připravena bez přímé participace zástupců jednotlivých krajů. Naopak vládě jsme podali informaci o tom, že v krajích dochází k optimalizaci sítě středních škol. Je to logické, odpovídá to demografickému vývoji České republiky a i když to není populární, tak musím říct, že se chováme zodpovědně a nechceme do budoucna zatěžovat krajské rozpočty jako součást českých veřejných rozpočtů zbytečnými výdaji za poloprázdné školy, poloprázdné třídy. Nám jde o oborovou pestrost středoškolského vzdělávání a o zachování maximální kvality středoškolského vzdělávání. Ve zdravotnictví platí, že kraje už jednají s ministrem Hegrem o takzvané úhradové vyhlášce. Je to pro nás klíčový dokument. V minulosti jsme kritizovali, že se rozevírají nůžky mezi úhradami státem zřizovaných fakultních nemocnic a regionálních nemocnic. Chceme věřit, že toto bude minulostí. Že se podaří postupně najít takové řešení, které samozřejmě bude na prvním místě akcentovat pacienta, kvalitu péče, její dostupnost, ale i kraje se budou podílet na projektu optimalizace akutní lůžkové sítě. Konec konců některé kraje už tímto směrem šly v dohodě s ministerstvem zdravotnictví a v dohodě se zdravotními pojišťovnami. Kohezní politika, já plně potvrzuji to, co řekl pan premiér Nečas. Naším společným zájmem je, aby v tom příštím finančním období 2014 až 2020 získala Česká republika co možná největší balík finančních prostředků z Evropské unie, který bude využit k rozvoji naší země. Jde nám o to, aby regiony byly více konkurenceschopné, aby se zaváděla inovativní znalostní ekonomika a aby byly vyrovnávány případné negativní disparity mezi jednotlivými regiony, například včetně výstavby klíčové infrastruktury. Na závěr jsme poděkovali panu premiérovi a panu ministrovi Kubicemu za to, že se podařilo najít dodatečné finanční prostředky a já budu velmi vážně ujištění premiéra, které zaznělo na této tiskové konferenci, stejně jako ujištění ministra vnitra, že na základě tohoto kroku posílení rozpočtu ministra vnitra v příštím roce v České republice nebude zavřena žádná policejní stanice ani žádná stanice profesionálního hasičského záchranného sboru. My jsme jako hejtmani měli vážnou obavu o fungování bezpečnostního systému České republiky a jsme rádi, že se podařilo najít těch 900 milionů korun, které posílí provozní financování. Dámy a pánové, tolik asi ode mne komentář k těm